Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A lidi, opět utíkáme ze školy. Jo. Ano, opět tady máme escape a ano, už je to několikátý escape ze školy. Jdem se do toho vrhnout, protože opět chodíte do školy, že jo? Tak si to musíme tady připomenout, jak byste asi měli utíkat. Nechci se připovat do grupy. Očividně běžíme někam sem. Mě to tam hodilo, že se mám tady připojit do grupy, no. Jo. Ty jsi běžel blízko, ježišmarja. Musím říct, že to je mega nahlas ten zvuk, takže mi to bylo takové jako nepříjemné. A tady jako přebíháme přes silnici. Jo, nesmíš se nechat trefit. Dobrý. Ještě přebíhat přes silnici s nadomem. Dobře, nebyl nic. Jdeme dovnitř. Wow. Jsme ve škole, jsme ve třídě, kde je 7 žáků. To celkem sedí na dnešní dobu 2 metry odstup. Jo no, co jo, si budem. Takže tak. A jo, my jdem tamhle. Ty kráso, Maki. No. Wow. No, dohaj, tak to je teda bordel jak hovado. To teda. Obří bordel. Jinak koukám, že tady hodně propagujou různý schopnosti, Robuxy, no. VIP a tak. Jo. To nepotřebujeme, jinak očividně tady vypadá, buď někdo rozlil třeba, nevím, rajčatový džus. Nevím. Nebo co je červený, jo, víno, nevím. Nebo někoho prostě zapíchli, třeba učitele, že jo. Nicméně my utíkáme odsud kvůli tomu, že ten učitel právě nás chce tady držet právě v té škole. Jo, takže tím pádem učitel tady zabíjí děti. Jo, to je možný. To máme. Už to máme, takže lidi, kdybyste měli podezření, že nějaký učitel vás chce zapíchnout, začnete utíkat. Tady máme, nemůžu to vzít tudy? Asi můžeš. Očividně jo. Tak to ještě easy. Vezmu ještě takhle jednou. Tady někdo hold na to zapomněl, nebo to spíš možná i skopčil, je dost možný. To se taky stává, že jo? Takže tak, tady jsou taky menší skřínky a očividně vyplavuje celou školu a všechny ostatní chodby. Takže jo. Buď, je tam krev, nebo to vytopím. Takže vyber tak, si, no. Ano, vyber si, jinak je zajímavý, jak tady jsou, jako kdyby tady byly schody, nebo měly by tam být schody. Jo, tady si máme vybrat teda naše správnou oblíbené tušku. Tušky s gumou. Nevím proč, ale nikdy ta guma nebyla nějak extra dobrá. Jo, no, úplně taková k ničemu. Vždycky buď to mazalo na prd, nebo dělala šedivý šmouhy, nebo jiný šmouhy. A snad jenom jednu se měla skvělou a bohužel se brala mý sousadka. Má jí doteď doma. Dobře. Takže jako super. Tak, jak je tady po trubkách, samozřejmě jako vždycky, prostě jsme v potrubí kanálech. Ano, očividně, když byste utíkali teda ze školy, tak byste museli jít ne hlavním vchodem, ne oknem, nic, ne. Museli byste jít do sklepa a jít tím sklepem a našli byste možná i tyhle ty trubky. Ano, a právě se Venda rozsekla, takže si dávejte bacha, abyste po ničem neuklouzli. Jo. Takže hezky pomalu. Jo, teďka radši skáču pomalu, aby se mi to nevymstilo. Ne. Ano, tady vidíte ten sliz, jo. Že Venda uklouznul. Po slizu. Po slizu, ano. Jdeme, jinak slyšíš taky to klepání. Jo, to máš, jak to? Jak chodíš? Kov, cítíš, slyšíš teda. Cítíš? Slyšíš. Lidi, Makina by myslela nové slovo, že cítíte kov. Ale všechno smrdí jinak. Absolutně nevím, kudy mám jít. Já jsem to našel jako na poprvé. Dobrý. Dobrý. I kov nějak voní, nebo železo jinak voní. Takže? Dobře, no. To. No nic, jdem teda dál. Vůbec jídelna. Kudy. Jídelna je vždycky horor, lidi. Vždycky hledáte místo za prvý, kam si máte sednout. Že to jo? Teda. Co si budem, chcete prostě sedět tam, kde jsou vaši kamarádi. A navíc, co já si pamatuju, tak bylo nejhorší ta fronta, když jste čekali, když šly ty družiny, jedny třídy po sobě, tak jste vždycky čekali a prostě vás tam pouštěli, jako když už tam jako můžete jít, že jo. Hlavně, když jste v té družině, jste v té první, druhé třídě, jo. A jak musíte dostat ještě tu polívku a sníst tu polívku. Ty polívky jsem nesnášela. No.
Takže tak, menší story z mé školy. Z tvého dětství spíš. Ano, z mého dětství a jediný polívek. Neměla jsem to ráda. Já nemůžu nic říct, protože já jsem do družiny nechodil. A normálně do jídelny. Kladivo! Tady roztřískáme dveře, tyjo, vidíte? Ještě bychom třískali věci. Už můžeme jít dál? Tady nějaká divná bílá místnost. Teďka jsme se zrovna nacházeli v bílé místnosti ve Fleet Facility. Jo, jinak dostali jsme se do muzea, že pejdeme do muzea teďko. Vždyť to teďka vypadá jako tam, kam jsme šli do školy. V podstatě jo, ale je to Roblox muzeum. To vidíš. Dobře. Dobře. Momentálně jdeme teda na výlet se školou do muzea. Snad mě to tam portlo mě to jako poslední. A zase nás tady někdo chce chytit. Chytit muzeum, ježiši. Když ještě bylo starý národní muzeum, tam vím, že jsme tam lítali furt a teďka teda nevím, co bych tam dělala. Já, pozor, musíš přes kosti. Jo, protože tady je nějaká hnědá podlaha, která je pěkně hnusná. Jo, no já jsem se dotknul té podlahy a hned jsem chcípnu, takže fakt se jí nedotýkej. Jo, jo, jak se... Taky jste dostávali takový jako za úkol, když jste byli v nějakém tom muzeu, jak musíte, já nevím, dostali jste nějaký pracovní list a museli jste ho vypracovat. Jo, to vždycky si pamatuju. To bylo nejvíc otravný. Já jsem se zase propad. Teda, teďka v této době byste si to mohli najít na internetu, že jo, když máte mobil a máte data, tak to prostě si najdete, ale jako bylo dobrý, když jste byli v té skupince a každý hledal něco, abyste si to pak mohli vlastně obsat navzájem, to bylo fakt dobrý. Nic. Jo, to si pamatuju, to jsem taky dělal. Jo, já taky. O, to je to tady nejjednodušší, jsme... ty letadla! V muzeu s letadlama. To je hezký. Dobrá, pěkně. A máme tady jak nějakýho sekuritáka nebo ty, takový ty. No, dej si pozor, oči, když tak se elektrizuje jako Vicky Matu. Dobře. Dávám si pozor, velký pozor. Prohlíla bych si ty letadla, ale mě letadla nic moc neříkají. Cože? Já nevím, prostě letadlo. A teď ta naštvaná Kristýna. Sorry! Na to jsem zapomněla. Dobrý, jdem dál. Jako jo, je to hezký, ale... Škoda, že nemůžeme skákat přes ty letadla. To by bylo cool. A ne mezi nima. Jenom mezi... chodit. No. Vlastně v muzeu taky nemůžeš prostě skákat po těch nějakých expozicích. Teďka se nacházíme v planetáriu. Jo. Pokud jste někdy v nějakém byli. My jsme tam snad chodili každý rok, protože vždycky tam pustili nějaký film, co udělali pro to planetárium. První rok to bylo možná zajímavý, pak už to bylo takový, když už bude konec, ne? Prosím, když už bude konec. Bylo to furt to samý? Ne, bylo to vždycky něco jiného. Ten film byl dobrý, ale když jdete jenom jako, ne kvůli tomu filmu, ale kvůli tomu muzeu, tak když už víte, co tam je, tak už bude konec. Otrava, no. Už může mít. Jinak tohoto je akvárium. Máme akvárium. Nebo já nevím, prostě... Třeba takovýhle akvária se mi vždycky strašně líbila, mám strašně ráda zoo. Teda kdyby jsme měli lepší zoo, co týče akvária, tak by to bylo pecka. To je ono. To je třeba fascinující. Tohoto ale fakt vypadá dobře, ale to jako, že máš jako muzeum, jako... V tom muzeu máš takovýhle akvárko, jo? S těma loděma. Asi... Tohle je asi muzeum takový jako všeho chuti. Jako muzeum s pirátama. S pirátama. No jako lodě, ne? Jo. A kde jsme měli ty lodě? Dík, jsou tady před náma. Jo, aha. Ježíš, já si toho nevšimla, že to je loď. Co jsi myslela, že to je? Nevím, prostě nějaký velký šutry hnědý. Ježíši Maria. Já nekoukala nahoru. A dobře, no. No, vidíte, tak... A jo, vakina je dokonce slepá. Já si všímala jenom těch rybiček. Počkej, že máme skočit do té děury. Hop. Máme se obětovat. A kam nás to portne? Tak se obětujem. Do nějaký tý kejvky krystalový, vidíš to? Třeba takovýhle ty krystaly, co svítí, jsou úplně... Wow, jakože si řeknete doha, jak se to stalo. Jakože jak prostě se něco takovýhle mohlo vytvořit, když rozbijete nějaký daný šutr, že jo, takový ty oka, tak prostě jak to rozlomíte, jak tam je ten krystal, to je úplně boží. Maky, ty tam celou dobu stojíš a kecáš? Mluvím. Šup. Ježišmara, prostě jsem tady něco ukazovala na kameru. No dobře. Teda vy to asi nevidíte, ale já jsem to viděla. Dobře, pozor, speed boost. Jaha.
Dobře, tady jsme teda v sopce, kterou asi jako nenajdete v muzeu, bych řekla. To ne, no. O, pozor, nějaký hrad jakoby asi. Jo. Yeah. Hladomorna. A mám checkpoint. Ty bogo, já jsem chcípla na tom stejným. Jo. Ale dali jsme to, to je v pohoda. Tady je fakt asi úplně všechno. To teda, jako to je to nejlepší muzeum, co jsme kdy v životě viděli. No, jako jo, tak tady bych se asi jako nenudila, si myslím. To ne. I kdybych tam šla, nevím, v 10, ve 20, či v 30, i v 50, tak bych se asi nenudila. No a hlavně při tom nudění nechci nic říkat, jako myslím si, že bys takhle nepřeskakovala tam ty věci, když by tělo 50. Ne. To asi ne. Pozor, tělocvična. To jsme teďka z toho utíkali. Jo. Vlastně tam bylo tohleto stejný. Podobný, no. Ne, úplně stejný. Ne, úplně podobný. Stejný to není. Podobný, fakt, že jo, tohle to tam nebylo. Je to zajímavý. Tyhle ty. Žebřiny tam byly, tam jsme se, že jo, na tom pozastavovali i švédský bedny, kozy. Všechny kozy. Tady nejsou, nebo kůň, bože. Jo. Tam si musíš vybrat správnou žebřinu, ježišmarja. Správnou žebřinu? Koukej, nejdřív vlevo, pak vpravo a vpravo, jo. Dobrý. Díky bohu za to, že jsem to takhle typnul. Díky bohu, že jsi šel přede mnou. No, dobrý, jdem dál. Tak jsme zpátky teda ve škole, jsme se teda ocitli, jo. Opět ve škole, dobře, tak z muzea, takže ze školy do muzea a z muzea do školy. To mi připomíná to něco podobné, jako když jsme třeba měli, že když jsme šli nějakou jako školní výlet. No. A pak ti na konci školního výletu řekla ženská nebo učitelka. Jdeme ještě do školy. Ještě nám zbývají 2 hodinky, no tak jdem do školy, bude být ještě zeměpis a všichni, cože? Jo, jo, jo. To je vlastně většinou tohle, řekněme tak do té 7., 8. třídy, to tak většinou bývá, pak v té 9. už vás teda pustí, jo. Možná i v té 8. záleží na učitelovi, ale to bylo vždycky tak otravný. No asi. Že jako... prostě s tím ani nepočítáte a ještě musíte do školy. A já si pamatuju třeba, by the way, teďko jsme ve výtvarce, ale já si pamatuju, že to třeba ani nebylo, jako že bychom měli mít nějaký jako hodiny. Že s tím učitele ani nepočítali ty počkej, proč jsem mi nedal check, dobrý. Že ty učitele, kterým jsme na to měli mít, no. S tím ani nepočítali, že přijdem. Takže tam už ani ty učitele třeba nebyli, anebo měli třeba suplování. Hej, tak to u nás nedra. A právě třeba ta třídní, která tam s náma právě na to šla, na tu exkurzi, no. Tak a řekla, že ne, ještě jdeme do školy, tak ona tam potom musela 2 hodiny právě třeba s náma skejsnout a koukali jsme se všichni na sebe. A většinou třeba ona, tak co uděláme, nevím, co budeme dělat, tak já vám dám nějaký pracovní zase list, že ono by. A taky to, tak co si pamatujete z exkurze a všichni, jo, pravda. Nic. Pravda, my jsme pak už většinou, když jste starší, že když už vás vlastně pustí, nebo taky to, a tak ještě jako tady třeba jako chvilku buďte a pak jako můžete jít a my jsme většinou šli pak společně třeba do KFK, do Mekáče nebo tak, no. Mm. Pojď Maki, nezdržuj. Už ano, skáču po lavicích. Jo, ale ten Mekáč KFK, to se taky většinou dělávalo. No. Tak ale jinak vždycky jsme museli taky do týšky, to bylo vždycky tak otravný. Přece jenom nechceš mít hladový žáky. Ano, přesně tak. Šiš, já furt skáču mezi to jenom. Mezi to? No, mezi knížky. Jaha. Nedoskočím přímo. To je úplně na pěst. Skáčeš hold pomalu, nebo nedoskočíš tak daleko? Lidi, jak se skáče pomalu? Slow skok. Já nevím, jak to jako vypadá. Jako máš pomalý běhání, tak... jako pomalý, tak jako připravený na ten skok. Nakružíš takhle tou nohou a pak je rychlej dopad teda, ale... Dobře, Maki. Děkuji, že jsi mi to vysvětlila. Není zač. Sakra, zase jsem spadl. Nicméně tady máme tady nějaký větší, velký věci. Tady jsme se asi zmenšili a jsme mravenci. Já si spíš myslím, že jsi to spíš zvětšil, než že by to bylo... Že my bychom se zmenšili, ne? Já nevím. Zkouším, ne. Dobře. Myslím, že ty věci na začátku jsou v normální velikosti. Tak proto to říkám, víš? Jo. No je to zajímavý. Aha. Stejně by mě zajímalo, jak to, že je takhle obří škola.
No jasný, ale podle mě tudy jsme už jednou taky skákali někde. Aha. Takže podle mě tohle spíš bude escape, který je jakoby skopčený z více escapeů a jo, dělá tak. To jako nějaký jako velký obsah v podstatě. Jako jeden velký příběh. Jo. Je možné, že to někdo takhle skopčil toho dohromady všechno. Jo, já bych všechno. Řekla, že jo. Ale je dobrý, že v pozadí je hudba, v každý to místo je jiná hudba. Nevím, jestli si z toho všiml já, jo? Jo, jo. Takže to je taky jako takový příjemnější i na to, že furt máte vlastně něco jiného. To teda no. Opět tady máme teda lávu ve škole a šutry. Ale exit už. Oh. Že by? Jo. Je, to jsme taky vlastně už měli. Jo. Jo. Vidíš sama. Jo, to si taky pamatuju. No, prostě... Stage fakt, 9, outside escape. Fakt skopčených víc escapeů, protože pokud si lidi myslíte, že už jsme třeba tohleto točili, tak jsme to netočili, protože vím, že to muzeum jsme fakt netočili, to bylo superový. Jako, točili jsme asi ty kusy, ne všechno. Takhle. Ale muzeum ne. Je to možný. Tak jo, první jsem dal já, co ty? Žlutej. Další dáváš ty. Sakra. Žlutej, taky. Ne, ne. Já jsem chtěl, aby makina šla. Sakra. Já jsem si to radši přeověřila, protože ty jsi najednou stál a nešel si. No právě. Takže dobrý. Počkej, maky, pojď sem. Zase tohle přeměňování. Ahoj. Ten ksicht můj. Ježiš, jako je taková žába rozkydlá. No dobře, to fakt vypadá divně. Doufám, že se vám to líbilo. Teďka jsme tady měli fakt obsáhlejší školní výlet a školu. Jinak napište nám nějaký story z vaší školy, která co máte rádi, nemáte rádi. A tak myslím si, že my jsme toho tady vyprávěli celkem dost. Doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího escape či jiného videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.